Ahojky, tak jsem zase zpět. Teď vám natočím kus Prahy. To budu muset asi vystřihnout. Omlouvám se za hudbu. Tady někdo projížděl. Mně bylo řečeno, že mám mluvit do... Tak, já nevím, co mám říct, no. Jinak přední kamera mi nefunguje. Tu mám totálně zaprasenou. Si budu muset vyčistit. Tak mě teďka něco srazí, vole. Já vám tady na to zaučím kus Prahy. Snad se vám to bude líbit. Já tam teda Prdlajs vidím. Snad vám se to bude líbit. Jak tamhle to je Pražský hrad. Tamhle je to Petřín, Karlův most. Tam vzadu je Anděl. Tamhle takhle, když se nakloním nebo určitě, já vám to ukážu jinak. A když půjdu takhle, tak tamhle v té části je Letenské náměstí, neboli Letná, a tamhle, počkejte, tamhle se dělají festivaly. A tamhle, já to přiblížím, tahle loď, tu vám natočím, mají tady takový doky. Můžete tam normálně i spát, ale je to pěkně drahý. Vám natočím i ceny. Tak jo, prozatím na skle.